Good evening. Don't talk about Bayern Munich. I'm European champion. I'm a special one. Yeah, I prefer to kill him. We Huge cannot, we cannot replace him. What a game! Unbelievable! I can't believe that. Football, by the hell! I prefer really not to, um, not to speak. If I speak, I am in in big trouble. Sorry for uh, for smiling and uh, enjoy the wine, and a mince pie. Dobrý den, hoj Jsme v situaci, kdy několik klubů stojí kolem červeného tlačítka, ale nikdo ho nechce zmáčknout jako první. Je pravděpodobné, že až se k tomu někdo odhodlá, strhne se lavina a my budeme muset rozšířit kapacity, abychom mohli všem koučům bez angažma poskytnout přístřeší. No a hrdým koučem bez angažmá je i Vilko. Říká se, že nikde nespí a o fotbale mluví tak rád, že když ho někdo přeruší, začne se vstelkat jako Bruno Fernandes. Ahoj, Vilko. Čau, <laughs> Johnny. No, tak jak se stavíš k opakovaný debatě, s Bruno Fernanda tím správným kapitánem? To je oblíbený téma. Je kapitánem správným a na městě. <tějí> mm -hmm. No, a dneska se nevyhneme tomuhle povídání o provilka bolestivé manchesterském derby. Podíváme se i na další klopítající týmy, nebo třeba na to, jakým týmům se daří, pod kterými rozočíme. A podíváme se i na naše amatérské predikce z první, za tu první čtvrtinu, který jsme udělali vlastně před, před začátkem sezóny. Ale začneme právě manchesterským derby, ve kterém tedy uh, ta modrá část Manchesteru vyhrála v poměru 3-0, respektive 0-3, se hrál na Old Trafford. Si uh, ty od začátku hru kontrolovali, čemuž pomohl i takový hodně mm, pasivní způsob hry, no svěřenců ten Haga. Skoro bylo otevřeno Haalandem po proměněnou penaltou, u které určitě se můžeme zastavit, protože to zatažení Haalandem a trošku teatrální pát Rodryho, tak penalta nebo ne? Za mě se to porovnáme s klasikom, tam podle mě se neodpískala ještě, ještě zjavnější, no jakože větší držaně, myslím, že to bylo na Araucha, jak se nemýlím. A vím, jiné súťaže, jiné, ale už tam jsem rával, že, že toto pro mě na penaltu nebylo, protože fanoušky a Barcelony tak o tom rozprávali. Ale keď si to člověk potom porovná s tým Rodrím, tak za mě už ta Barcelona penalta, ako ten Rodri. Ten Rodri tam pro mě fakt letěl hrozně teatrálně a já bych to neodpískal. Uh -huh. Tam bylo ještě zajímavější to, že... Nebo aspoň podle všech pozorovatelů, co to tak nějak komentovali, tak se určitě nejednalo o zřejmou evidentní chybu. A přesto vlastně se ho posvětit dvar. Ono to původní rozhodnutí na hřišti nebylo, že to je mm. penalta. Mm. A vlastně takových zákroků i v tom samotném zápase si myslím, že bychom našli jako třeba 10. A, a vlastně už možná ani V třeba někde mimo 16 by se z toho nepískal. Takže zajímavá situace, ale zkrátka penalta byla odpískána, se ty vedlo jedna a Haaland se konečně trafil vlastně po tom, co už byl skoro až kritizovaný za to, že se netrefil ve dvou zápasech po sobě. A ve druhém poločase předali další dvě branky, znovu Haaland a Foden. A i přes, přes množství střídání ze strany United se úplně jim nepodařilo průběh nějak zvrátit. A je z toho teda nějaký další, když to řeknu trošku jako kulantně, negativně vnímaný výkon ze strany rodí Ďáblů. Tak co jste tam viděli jako takový klíčový momenty, který úplně zvrátil ten zápas na stranu City? Takže si řekl, že už tady jsme jako dohráli a už se to nechtěl dívat. Prvých 10 minut? Až takhle. Už tam to bylo zřejmé, že prostě to bude zlé a že naše jediná šance bude z nějaký break. Víme, že ještě i těch breakových hráčů nemáme vo forme. No a potom ta penál, samozřejmě, teď už, už si nepamětám, v které minutě bola, přiznám se někdy uh -huh. asi v úvode zápasu a uh, to určitě tiež už tak bylo to byl taký definitívny 20, klinec 26. to už byl takový definitivní klinec, lebo já jsem taký skeptik, že my bychom dokázali otáčet zápasy proti City čiže keď uh -huh. to bylo 1-0 člověk už ztrácí nějakou nádej a 2-0, tak to už úplně, protože ja si jakože pamätám, když jsme dali dva góly, lebo dali jsme i Sheffieldu myslím, že i Nottinghamu jsme dali dva, ale dať dva góly City, to už je podle mě pre nás mission impossible, takže, vlastne od začiatku to bylo jasné, že to bude hra na jednu bránku a že jedine break nás nejaký zachráni, ale ako nás sme dostali na 1-0, šance šli rapidně dole, no a 2-0, tak to už, bol, to už bola definitíva za mňa. Nemáme na to mm -hmm. káder, aby sme dokázali uh, dať dva góly City a uh, nie to dať dva góly, keď si absolutně dokážeme nič vytvoriť, takže mm -hmm. velmi zlé. A když to třeba porovnáš s těmi zápasy minulém roce, právě mezi těmito dvěma soupeři, tak tam mi přišlo, že United sice samozřejmě taky hráli na breaky, jako jak jinak proti Manchester City, ale přišlo mi, že tam to bylo jako mnohem víc vystavení a byl tam vidět nějaký reální plán, nebo nějaká šablona podle který se do těch šancí chtěli dostávat. Zatímco v tomhle zápase to vypadalo spíš, že hrají jako hodně na náhodu. Tak mm -hmm. jestli jako tohle tě celou to nezklamalo. celou mm -hmm. sezonu, takže tam velmi. Nevím, či ma to vůbec zklamalo. Člověk i do zápasu s tím, že fakt můžeme iba překvapit, nějaké očekávání si nerobí, ale stále má v hlavě to, že dokážeme si ty porazit, lebo jsme to už pár dokázali. Ale no. nesklamalo to, že jsme nemali herný plán, alebo že naša hra vyzerala tak, ako vyzerala, lebo celou sezonu tak vyzera. Uh -huh. Prostě uh -huh. A když se podíváš, byl, jako by byl tam vůbec teda nějaký jako taktický záměr ze strany Tenhága, nebo prostě jenom palte to nějak dopředu a hojlun to doběhne? Tak to by se mohli nazvat takovou všeobecnosti, že uh, kind of protiútok, <laughs> <laughs> hey, <laughs> <laughs> že pálky to dopředu, ale jaký záměr? Tak on, on se sám vyjadřil na tlačové konferenci, že vlastně jeho taktika tam byla na vlastně Evance místo Varana, Mm -hmm. že vlastně neplánuje hrát tak jako hrával uh, hrával Vajaxe, Ajaxu. Že, A tam vlastně řekl, je... že ani dlouhodobě vlastně není možné, aby aby takhle United hráli. Mm -hmm. Čo Co je asi velmi smutné pro fanoušika United. Uh, a jak máme hledat nějaký taktický zámer, tak fakt jako si povedal, že kopni to, kopni to na hojlunda v nějakou, jak mm. to to pově. v nějaký zázrak od Rashforda. Uhum. je vůbec v tom nějaká logická myšlenka no keď najdeš ty, tak já budem jakože velmi vděčný uh, vlastně ale něco se to nepodarilo <laughs> <laughs> tak možná mě, možná, jo, možná pro zahrávce je Evans trošku lepší, když třeba jako mm -hmm. má relativně solidní takový ty dlouhý okay. balony. takový ty Andersenovský když to vezme na současnou sezonu tak možná v tom, že, mm. že, vlastně teda ten taktický záměr, že, že Evans bude nakopávat balony na Hojlunda. Tak abychom teda tak nějak uzavřeli výkon United v tomhle zápase, tak ještě bychom mohli prodat, uh, probrat právě toho ten Haga, jestli, uh, protože ten výrok, co právě udělal o tom, že nemůže hrát tak, jak byl zvyklý třeba v Ajaxu, a už vidíme, že zkrátka se přivedl hodně posil, uh, na kterých aspoň podle těch informací, co máme, tak má velký podíl. Uh, samozřejmě se tam vidí otázka, jestli on vůbec by měl být tím, který uh, ty posily vybírá. Nicméně, ty hráče dostal, uh, má tam tedy měl svůj nějaký herní záměr nebo nějakou svůj dlouhodobou vizi, kterou chce do Unity tak tahle ten výrok působí spíš jako začátek konce, po tom co vlastně už uh, vidí, že s tím nemůžeme nic moc dělat a vypadá relativně bezradně. Tak jak se teď díváš na ten Haga a kolik času mu ještě dáváš? Uh. Ono je to sklamanie skrz to, že vlastne sme chceli, že budeme hrať tak ako hral Ajax, alebo aspoň šťastí. části. Možno len príliš slovičkárime a možno aj jeho vízia bola taká, že keď prišiel do United, že nebudeme hrať ako Ajax. Uh -huh. Takže v tomto smere by som zase nebyl skeptický, lebo on nikdy nepovedal, že ideme hrať jako Ajax. To boli naše očakávania, ktoré nám teraz vyvrátil, ale aj napriek tomu to neznamená, že my musíme hrať jakože neatraktívny futbal. Uh -huh. To by som určite nepovedal. Akurát to možno nebude úplná kopia Ajaxu, hej, takže uh, ono je to také, že na jedné straně smutné, ale na jednej straně to fakt i slovičkárně od ten Hága, že nebudeme nebudem hrát přesně tak jako jsme hráli, ale budeme hrát možno trošku jinak, ale to neznamená, že budeme hrát neatraktivně. Uh -huh. chápeš, takže zas tam by som tiež bol taký, že to neznamená, že teda budeme nakopávať lopty, alebo hrát iba na brejky, uh, že stále můžeme hrát atraktivně, aj když rovnako ako hrál Ajax. Uh -huh. že na jedné straně to vyzně tak odstrašující, na druhé straně to může být fakt takéže také, že trošku slovíčkáre nepovedal by som. Uh -huh. A vlastně ani ten hák nikdy nepovedal, že on přišel do United hrát futbal, ako hrá Ajax. Hej, to těž nepovedal, takže už mohl mať předtím vlastně nějaký zámer, že OK, v Ajaxe hrám tak, ale keď pôjdem inde, alebo keď pôjdem do toho United, tak tam hrám nejako inak. Čiže v tomto smere já jsem taký, že OK, trošku sklamanie, ale ten hák nikdy nepovedal na plnou hubu, jako jsem už vra vravel, že uh -huh. idem kopírovať Ajax z roku 2000, kdy to bylo v tom semifinále, 18? Něco, asi 18. Něco takového, no. takového takže jo. asi tak no. Uh -huh. Ale když to navážeš Ať... na to, co už si vlastně říkal, že, že v téhletí sezóně uh -huh. m, vlastně ty výkony jsou relativně všechny jako na náhodu a že tam není jako moc uh, nějakých viditelných šablon, podle kterých bych se mohl opřít a říct, tý, jo tohle to je hra Manchester United, tak jestli v tomhle nevidíš ten red flag, že už by jako neměl být ten tím správným mužem, protože jako můžeme si říkat, jako, co všechno je v špatně, ale tohle přece jenom je ta sportovní stránka, za kterou nese odpovědnost i on a z velké části právě on. Že hráči... on, no. hráči, já nejsem žel žádný člověk, jakože ten hangout, mm -hmm. Takže v tomto smere má moju plnou dôveru. Mně se páčilo, že už pár se sa niečo zkusilo, skúsilo, skúsili sa iní hráči. A nevím. neviem, momentálne som fáze, že, že mu verím a dúfam, že to zvráti. Mm -hmm. to je taká fáza, ktorá žiaľ nebude trvať podľa mňa dlhšie ako dva mesiace. Hm. To určitě nie. Ale momentálně jsem v této fáze. Že nie som vo fáze, že vyhoďme ho, Můžeme sa rozprávať, že to by mohol prísť, nikto mi nenapadne a neverím, že ani tebe. Mm. A prostě, toto je momentálna situácia, že vyzerá to veľmi zle, pôsobí to bezradne, ale človek má nejakú věru v to, že prostě v tom Keringtone uh, sa na něčom pracuje, že aj on niečo robí preto, aby se to zlepšilo na tom ihrisku, či už můžeme se bavit o, nejakej, o nejakom men managemente alebo po taktických stránkach a tak ďalej. Veď United už aj po taktické stránce zkusili různé varianty. Hrali jsme s invertovaným Abramátom, hrali jsme, já nevím, s Brunom na desiatke, s Brunom na krídle, s McKtomineyem na desiatke. Hrali jsme už i různé teda formace. Hráli jsme diamant. Čiže tu by som nepovedal, že Ten hák zkúšá věci, podle mě zkúšá věci, akurát nefungují. A preto mě jako fanočko ostává teda iba veriť v to, že v tom Carrington je to nějak nakopnú, že možno přijde nějaký dobrý zápas, keď sa tí hráči že chytia. a to je prostě aktuálně můj postoj k tomu, že věřit v ten hága, že to nejako nakopne na dva měsíce. Neverím, že mu to je jedno, neverím, že na ničom nepracuje, Neostáva věřit, že se mu to nejako podarí zvrátit, že dokáže naštartovat těch hráčů, že dokáže naštartovat Kasemíra, Rešforda a xy dalších hráčů, protože aktuálně my vlastně nemáme ani hráča, který má formu. Mm -hmm. S tím se rozhodně dá souhlasit a asi se dá očekávat i nějaké zlepšení. po tom, co by se postupně mohli vracet i hráči, co vám chybí, ať už je to právě načatý varan, který jo, zdá se i ten hák možná cíleně trošku šetří v některých zápasech, aby se mu opět nezranil. Máme to tam zraněný vlastně dva až tři levý backy, podle toho, jestli region se zrovna dobře vyspí. A samozřejmě Lisandro Martinez a Casemiro momentálně, takže až se tihle vráči, hráči. Luke show, zabudu, mm -hmm. zabudáme mm -hmm. na něho, protože my vlastně patat naším nejlepším hráčem. Mm -hmm. jo, jo, to jsem právě jsem počítal mezi ty levý beky, <gry> který vlastně nikdo není úplně mm -hmm. jako stoprocentně fit. A, a tak, no takže potom by se tam mohl postupně zapracovat ten hojlund a ono jako už jenom ta personální návrat těch některých hráčů by, by mohl pomoct, ale dost bylo teda mučení, mučení vilka a ještě bych se kouknul teda než... Já jsem s tím v pohodě, to, to není ani okay. mučení, to je prostě iba nějaká za mě, povím to, realita mm. aktuálna, čiže já jsem s tím v pohodě. Okay. ale tak možná to pro tebe bude mučení, když ještě se teďka budeš muset trošku vychválit Manchester City. Byť podle mě ten výkon asi nebyl úplně stoprocentní, Uh, bylo to, jako, byly pořád uh, relativně zranitelní a myslím si, že právě kdyby tam byla trošku větší snaha uh, United o nějaký uh, jako nachytání nějak slabých stránek City, uh, to, že vlastně v letošní sezóně uh, občas se nechávají vlastně, nebo pouštějí svoji soupeře do, do, šancí, ale tady vlastně jsem neviděl úplně cestu, jak se k těm šancím dostat, snad s výjimkou střelemek to ne ale jinak to byl takový, řekněme, standardní výkon Manchesteru City, takže hodně nadprůměrný, zvlášť jako na, na, poměry Premier League. Ale asi bych nejvíce probral ty individuální výkony, protože ať už to je kromě obvykle hráčů Haaland, Rodry, Uh, tak v tomhle tom případě asi výkon Joška Guardiola mě hodně zaujal. Uh, ten vlastně byl jako hodně jistý, byl mm. hodně u rozehrávky a tak dál. Ale nejvíce chváleným hráčem uh, byl rozhodně Bernardo Silva. Vlastně Haaland mu potom předal uh, tu cenu pro hráče zápasu během rozhovoru. A všichni potom v rozhovorech říkali, že ho milujou a tak. A uh, tak potom vlastně se tomu věnoval jeden článek v The Athletic kde oni odkazovali na jeden jeho dřívější rozhovor a tam odtajnil, nebo odtajnil, jako on to takový logický, ale zkrátka se tam rozpovídal třeba i o tom, co se vlastně po těch hráčích Manchester City chce. A Zvlášť v zápasech, jako jsou ty na Old Trafford, v případě Anfieldu, kde ti, ti soupeři vlastně chtějí právě nachytat a jít hodně do protiútoků, tak tam dal takovou jako tu hlavní myšlenku, kterou jim vštěpuje Guardiola před tím zápasem, že by měly být vlastně co nejpomalejší v tom build -upu. Uh, ideálně jako na sebe natáhnout soupeře a to vlastně pořád tak jako nahrávat, nahrávat a jakmile už se dostanou tam, tak, tak pak co nejvíc zrychlit a vlastně být co nejvíc smrtící v tom, uh, v těch útocích tady a hlavně uh, i ty útoky mi přišly teď docela šablonovitý, když se vlastně zaměřil, tak Haaland měl tři totožní uh, šance tou hlavičkou, než vlastně ze stejné situace skoroval právě po přihrávce Bernarda Silvy. Mm. Tak nejdříve tam hezky vychytal Onana, jednou ten centr nebyl přesný. Jo ale vlastně on vždycky tam byl na ty zadní teči, trošku si couvnul a vlastně hráč, který se tam zabíhal z té levé strany, tak mu to tam sázel. Takže to, to byl takový jako zajímavý pattern, který, který tam byl viděný. A je tam nějaký jako jiný výkon, který by tě v tom zápase zaujal? Mm, tak já jsem se soustředil hlavně na mm -hmm. United. Přiznám se. S uh, United možná bych o nám. Mm -hmm který byl pod velkou palivou kritiky a fakt posledné zápasy drží United nad vodou. Aby to nebylo vždycky tak negativné, že se bude kritizovat onana. tak uh -huh. myslím si, že má už nějakou sériu zápasov, který bychom mohli je pochválit. Nevím, či to chytí taký hype, jako ta jeho kritika, to asi ne, mm. ale... Jako kdyby se ten zápas stojí za vyhrál, zahrál, nebo on. kdyby tam byl nějaký lepší výsledek, tak asi by ten hype byl větší. Asi jo. Určitě ano. Čiže pochválil bych se Onanu. Uh, a... Neviem, to je asi, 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 všetko. No. asi, asi všetko, čo by šlo nejako pochváliť, ak sa budeme bavit o tomto zápase. Z dobého hradiska tam máme ešte zo pár mien, ale určite ona na... To je asi tak všetko. Je to, je to veľmi frustrujúce, veľmi negatívne. Človek sa snaží nájsť niečo pozitívne, nič tam nevidí, takže... <tějí> mně se hmm. možná líbil McTominay i v tomhle zápase. Vlastně už ty předchozí dva, že jo, tam jednak v těch pěti minutách proti Brentfordu a vlastně celý zápas v minulé jste hráli proti Sheffieldu, tak tam to byl vlastně on, který ty zápasy jako do velké míry rozhodnul, po případě jako měl tam na ně velký vliv a vlastně i v tomhle zápase mi přišel jako jeden z těch lepších hráčů, že ty souboje jako Jednou, vyhrát. Slepými. No, může být. Vlastně měl tam i tu nejbezpečnější nejnebezpečnější šanci. Takže možná hmm. on ze strany ze strany. United. Ten nejbezpečnější šance to byla ta střela do středu brány. Jo jo. <laughs> Hej, to to ona bych som tak na hodou jako byla to šance, ale to to byl výsledek. Přesně tak. Ano. A prosím, ty vidíš v tomhle tam nějaký dlouhodobý statement, protože přece jenom uh, v tuhle chvíli ty dva týmy nejsou na, na stejné úrovni. Takže myslíš si, že to byl jenom uh, další den v kanceláři, anebo uh, to to pro ně znamená něco víc? Myslím, že už tých těch statementů City proti United dobilo hrozně velká mm. a poslední 10 rokov to asi reflektuje, čiže za mě žádný statement, prostě taká je realita, kterou musí fanoušek United akceptovat a City podle mě měl profesorský výkon, oni si to mohli dokonce dovolit od 60. minuty vypustit, dá se povedat, zvolnit z, z trojky do dvojky mm. a doslova cíle možná i části, <laughs> který si to vlastně, oni to vlastně zavřeli, dá se povedať, lebo to přestali možno kontrolovat až tak na lopte, a i napriek k tomu United si nedokázali nič vytvořit. A potom ještě střelili třetí gól, takže za mě profesorský výkon, žádná jazda, nebo naháňaní se za nejakými 6 sedmimi gólmi, uh, 2-0, čau, povolíme, dovidenia vybavené. a vybavené, ještě přidalili třetí, takže za mě prvotředný výkon City, jak to, to vezmem z této stránky, Určitě jsme vygrali lepší zápasy City, že prostě išli, vytvárali si XY šanci, ale stále třeba prostě uznat, že hráli proti United, kterému se sice nedarí, ale stále víme, že dokáže United zahrozit, dokáže je porazit velký týmy. Uh -huh. Čiže za mě profesorský výkon na jednotku zo strany Pepa Guardiolu a jeho zvedencov. Uh -huh. Možná za, za a zaujel... to derby, je to velký zápas, takže... Mě uh -huh. Možná zaujalo jako i volba hráčů. Nebyl tam žádný Rekoluis, žádný Doku. Vlastně ti hráči, hmm. kteří zase můžou potenciálně mít nějaké uh, ztráty, třeba bylo tam zař zařazení Grealish, který hmm. v posledních zápase nedostával tolik šancí. Takže opět vlastně v zápase, kde třeba u Gordela cítil trochu větší nebezpečí, tak tam dal ty hráče, snad s výjimkou na který uh, umějí tu ko hru kontrolovat a uh, co nejvíc vlastně uh, otrávit tu hru soupeřům tím, že uh, téměř jako nestrácejí balány a uh, nedávají tak tomu soupeři žádnou šanci. No. Žádnou šancu na brejky. No, stejně jako zařazení stonce který se tam opět stahoval vlastně do, toho, do toho, prostředka. Mm, Taková klasika. Jo. No, uh, tak se asi můžeme přesunout trošku dál, protože United nejsou rozhodně jediným týmem, který má momentálně nějakou krizi. Uh, další takovou, dalšími takovými týmy je třeba Brighton a West Ham, vlastně týmy, které byly v počátku sezóny hodně chválení, ani chválené, tak uh, Brighton poslední čtyři zápasy bez výhry. West jedna výhra mm. z posledních pěti zápasů. Je, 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 to nás těší. To nás těší, ale. <laughs> jo, jo. Tak to nás těší. MC Moise už pomalu teda uh, si balí kufry. A to, tak daleko to asi není, yes. ale, <laughs> ale. Asi ne ještě, ale, ale, ale. <laughs> <laughs> Blíží se to. Uh, vidíš tam teda nějaký důvody, proč třeba Brighton konkrétně klesal? Já teda s... Jím čisto z hlavy, ale Brighton má takú, takéto výpadky aj v minulej sezóně, ak sa nemýlim. Mm. A, alebo, ne, alebo, to bylo už pred dvomi rokmi, ale nie je to nič netypické pre Brighton. Ja si pamätám, že raz myslím, že mali 5 prehier v rade. Mm. Nebyla to minulá sezóna, ale asi predtým, pred tým pod Grahamom Potrom. Toto je taká možno pr, taký možno prvý výraznejší drop pod Dezerbym. Mm. Ale asi nějakou vedu by som z toho špeciálnu zatiaľ nerobil stále jsou na pomerne dobrou, na dobré na dobrej priečke pre nich, stále prostě musíme brať v úvahu to, že přišli o svojich kľúčových hráčov, o svojich najlepších hráčov, stále bereme v úvahu, že hrajú už aj Európu, uh, Víme, že aj Dezer by to riadne rotoval a nevieme, či to rotoval z toho důvodu, že nebol spokojný, alebo rotoval kvôli Európe, Když robíš toľko zmien, tiež si to prostě musí sadnout a si to bude sa tak ešte asi dlhšie ako obvykle, takže ja by som z toho nejakú vedu nerobil, ale Určitě to stojí za změnku V případě Brightonu, protože zrazu to nefunguje. Ale asi asi, asi pohodička, aspoň za mě. Nevím, aký máš na to pohled ty, ale já ja jsem s tím pojem OK. Lebo stále si povím, že je to iba Brighton. Nevím. Máš na to jiný názor, mm. jiný pohled. No a přijde mi to jako taková únava materiálu, že... Uh, jako ty hráči, někteří jsou jako uh, trošku buď zranění nebo bez formy. Uh, trošku se projevují i ty odchody, které vlastně přišly v průběhu léta. Ale, mm. ale jinak vlastně uh, ten tým jako Pořád funguje stejně, jenom možná ty týmy z, jako jejich soupeři je začaly trošku víc přečítat, takže vlastně viděli už ty šablony, přes který vlastně proudí ta, ta riskantní rozehrávka, takže se ty týmy mnohem snad, snaději dostávají do šancí a tím pádem Brighton vytrestávají. A ty, ta rotace, no, zkrátka jako ty, ať už vlastně Loni se jim to docela dařilo, tak taky tam měly nějaký výpadky, jako vlastně ta prohra proti Evertonu docela výrazná, to bylo nějakých 5-1 tak vlastně v tu chvíli jsme viděli, že ten tým dokáže být zranitelný. A mimo to jsou tam ještě možná hráči, u kterých bychom očekávali lepší výkony, ať už to je třeba Mahmud Dahut středu, ze středu zálohy, nebo hlavně stopeři. Stopeři se mi hrozně nelíbí, ať už je to Dunk nebo Webster, tak v letošní sezóně rozhodně nepodávají takový výkony jako loni. A uh, minulém roce měli taky takovýhle výpadky, ale tam to zastoupil Colville, když tam ještě byl na hostování a vlastně pár dobrých výkonů předvedl i Van Hecke, který ale tuhle sezónu nedostává tolik přížitostí. Uh, stejně jako zranění na potažmo Lamptyho, který ho měl nahradit. Takže um, je tam jako spousta takových objektivních příčin, jako ty zranění a tak ale zároveň jo, i to, že už je Brighton trošku víc přečtený, takže takže tak. Mm. Co se týče West Hamu, tak tam to vidíš jak? To je tým, který by mal hrať asi lepší, a nehrá lepše. To mm -hmm. je prostě klasická Mojsovina za mě. Ten tým má podle mě předvádět nějaký futbal, ne za ho a... Vidím, hmm. jako... ja, ja, ja sa... Já vím, že Moez má výsledky, ale za mě to nie je manažer pro aktuální West Ale o tom jsme se už bavili vlastně aj vlastne pred tým letom, že... že to je prostě málo toho West a ten potenciál toho týmu je pro mě ďaleko někde jinde. Ale uh -huh. za co se s West nikdy neposunou ďalej, Na inú úroveň, na jiný level. Čiže já ja vidím tam největší problém. Nevím, ako to vnímáš ty, ale v tomto prípade to je na mě uh -huh. asi, asi jde asi za moj som. Uh -huh. Zvlášť jako po tých investicích v minulých on utvára... obdobích. Uh -huh. Uh -huh. On utvára ten štýl, prostě on vytvára taktiku, on vytvára ten herný prejav a ten podle mě není ideálny. Uh -huh. Jako, myslím, že i ty hráči vlastně teď momentálně rozhodně mají navíc, ať už je z paketa, board praus, Vlastně i co na se ukazuje, že vlastně pro kombinační fotbal není vůbec špatný. Je, je často u rozehrávky. Nebo vlastně i ty, i ty, ofenzivní hráči, ty už jsou tam delší dobu. Ale jako rozhodně by z toho šlo vytěžit víc, možná bych nešel po nějaký úplně drastický změně, aby tam prostě přišel i Raola nebo někdo takový, ale uh, spíš jako nějaký postupný přerod v něco, něco modernějšího. No. Takže nevím, jestli teď napadá nějaký to právě konkrétní to, manažer, který to je... by byl tak jako... Aha. To je právě to, co jsme rozprávali, že uh, prostě s tím novým manažerom to by také, že je tam někdo nový, možná ti tí hráči dostanou trošku šok, ale že ak se chce vezem posunout na nějaký iný level a možno sa priblíži práve neviem, Brightonu alebo Astonville a týmto týmom, ktorý by podle mě mal konkurovať, tak to nemôže byť s Mojesom. Hlavně hlavne ak sa budeme baviť o nějakém uh -huh. chytání dlhodobom chytaní týchto týmov a nejak sa budeme baviť o nějaké jednej sezóne, pretože VSM vie v jednej sezóne. Hej, tam stačí možno jeden gólový hráč a zrazu ten VSM je vysoko, ale ak sa budeme baviť o nějaké dlhodobej práci, tak podle mě to nikdy nepovědět s Moesom. Nikdy. Mm -hmm. Ale jako jak jsi říkal, nemůžeme upřít výsledky, vlastně už je třetí sezonu po sobě v pohádách. Uh, jako je to funkční, ale zkrátka už ty poslední dvě sezóny je vidět, že to trochu skřípe a teď mě možná napadlo jedno dobrý jméno a to je Ralf Hazen hitl. Jednak uh, tam má Vorda Prouse, se kterým by mohla jako navázat tu spolupráci uh, z dřívějších dob. A za druhým, to přijde jako přesně ten manažer, který je schopný hrát trošku modernější, taky hodně jako agresivní fotbal, ale rozhodně více kombinační a ne, ne vlastně jako tohleto nakopávání a jako co nejjednodušší přechod do útoku, jak to vyznává náš drahý Mois. Mm, mm, asi tak, no. Uvidíme, do kdy vydrží. Já si myslím, že do decembra, ještě asi ano, ale následně mm. to bude iba otázka času. Ale to opět nieme do nějaké predikce uh -huh. a do něčeho takého, co <laughs> samozřejmě nestane. Mhm. Uh Ale -huh. no, tak naše predikce stále platí, protože žádný jiný manažer ještě nebyl vyhozený, takže ještě můžeme vlastně mít Ale nebude první. Nebude první. Nebude první? Nebude prvý. Jak to? Myslíš si, že nevydrží hacking botem nebo někdo takový. Hacking Bottom albo kompány? Hm. Je pravda, že bych z toho vlastně vynechával Roba Edwardsa, protože jednak je to sympaťák, mám nějaký pocit, že i vlastně v jednání s, těch, s těmi šéfy musí mít nějaké slovo. Vypadá jako, mm -hmm. působí aspoň nějak jako kompetentně, zatímco Botem je takový jako, s proměnutím, strejda, co tam tak jako stojí za čárou a vlastně neví moc, co se s tím počít. No a kompany, vypadá, že premiér líky na ní zatím moc, no tak teda dál od Brightonu a West Hamu, protože vlastně v tabulce výš, tentokrát abychom jenom nehanili, ale abychom jsme trošku i chválili, tak se můžeme podívat právě na, na tým z Liverpoolu, ten, ten, červený. Je tam hodně tém, který se, který se, vlastně za tu dobu, co jsme se jim trošku vyhýbali, tak událo. Třeba výborná forma Soboslaje, po případě trošku méně fotbalová, fotbalové téma unesení diazových rodičů, tak uh, nejdřív možná si odbědeme právě to, co se u, přidal, uh, událo mimo hřiště. Tak uh, co se to vlastně stalo v Kolumbii? No, Diazovi vlastně uniesli rodičov, matko je oca. Podle posledních zpráv, které teda máme, tak matka je v poriadku a za oca teda dává kolumbijská policia hmm. 200 milionů pesos. Vlastně hmm. za to, když se dostane nějaká informace k ním. Takže tam čakáme stále na nejaké informácie. Veríme, že behom toho, ako tento podcast se spracováva, tak už je diazov v poriadku. Ale určite to vôbec nie je niečo vhodné, niečo dobré. A právě, aby to teda dobre skončilo. Aby to neskončilo nějakým úmrtím. To teraz asi nebolo dobré. No. Hmm. A bylo to jako i z důvodu toho, že šlo právě o Luise Diaz, jako nějakého slavného fotbalistu a právě proto byly unesení, nebo tam šlo o něco jiného? No, jsem našel, tak to, Tak... Já jsem se o tom těžně dočítal, ale asi by to dávalo smysl, že hmm. asi by to nebylo len tak random idem unést týpka a potom zjistím, že vlastně uh, jeho děti alebo jeho rodičia vlastně ani zďaleka nemají na to nějaké financie. To pro mě není náhoda, to musí být vytipované. Uh -huh. No takhle, jako v těch jeho amerických zemích, tak vlastně jsem měl takového kamaráda a ten měl vlastně kamarády jako hodně, z těchto oblastí. A konkrétně tohle to byl, myslím, Ekvádor, což je vlastně ještě co se týče kriminality horší než, než v Kolumbii. Tak tam je to jako na denním pořádku takovýhle únosy nebo tak, nebo tam byla třeba taková historka, že vlastně nějaký prostě člověk měl nějaký svoje pole, něco se tam pěstoval a na jednoho dne prostě k němu přijelo auto a dali mu takovou jako nabídku, že a buď tam bude pěstovat koku nebo něco podobného a bude za to dostávat ještě peníze a nebo nebo ta druhá možnost, no a už se nikde nic nevypěstuje a ani pravděpodobně nebude žít, takže hmm, takový jakože mafiánský prostředí dost těch taková dost divočina a zvlášť teďko, že když vlastně Diazova otce někde tam pašou kolumbijskou džunglí, tak uh, to vlastně není, není úplně uh, fajn prostředí pro, pro nějaký uh, fajn klidný život. Ale zpátky teda k fotbalu a budeme přát, aby uh, se Diazovým už uh, nic dalšího nestalo a všichni se spo, uh, v pořádku vrátili domů. Uh, Na hřišti se jejich synovi uh, daří velice dobře uh, a nejenom jemu, celému Liverpoolu těží, Liverpool těží z toho, že se jim vrátil do formy třeba i Van Dijk který Loni působil tak jako dost neangažovaně v těch zápasech, bez nějakého náboje, bez toho, aniž by se jako nějak hezky emočně zapojoval těch záp zápasů, tak letos to je v tomhle ohledu mnohem lepší. Mám takovou vlastní teorii, že možná některý z těch hráčů, který odešel, tak možná mohl být tím problém, že zkrátka v té kabině něco úplně nefungovalo. I vlastně na hřiště jsme tam viděli hodně sporů, třeba vlastně mezi Van a Hendersonem tak možná, možná že teď, když Fandek je tím, tím lídrem nebo jedním z nich a jsou takové všichni na stejné vlně, tak už vlastně i v tomhle tom ohledu není dalších problém. No a dalším důvodem nebo takovým hlavní důvod, který v tom vidím je Jürgen Klopp, protože Klop se snaží sám sebe inovovat, to, co jsme mu vlastně vyčítali možná v některých, zvlášť vlastně v té minulé sezóně, že nedokáže možná reagovat na nějaký jako posun doby nebo na to, že se na něj soupeři dokážou líp připravovat, tak teď mi přijde, že ty nějaký zajímavější tahy docela zkouší, ať už je to různý šachování s Arnoldem, protože některý zápasy hraje normálně na pravém beku, někdy invertuje, někdy se vysouvá jako fakt hodně vysoko, zase na tu jako skoro křídelní pozici. Vlastně ta střední záloha je asi nejpro, prošla největší změnou, ale nejenom jako tím, že jsou tam jiní hráči, ale tím, jaká typologie těch hráčů tam je, protože jsou si relativně podobní. Že už McAllister, Soboslaj nebo uh, Grafenberg, Graf, tak uh, jsou vlastně ohromně jako komplexní, uh, dokážou výborně rotovat ve všech těch třech pozicích, uh, což vlastně dělá jako tu zálhu na jednu stranu stabilní, ale na druhou stranu nepředvídatelnou pro, pro soupeře. A celý tým je tak jako stabilnější a můžou se právě o to jako srdce toho týmu mnohem uh, víc opřít a těží z toho i ty útočníci. Vidíme to i na třeba Darwinu který mu se daří zase o něco líp než než minulý sezóně a, a Salah je vlastně taková jistota, o, který, o kterou se opírá, ale přešel vlastně v tu, z té střelecké role vlastně víc do týna nahravačské jako jeden, jedním z nejlepších asistentů v, v, v lize a nebo má případně ty druhý asistence a tak je tam vlastně fakt jako velký tvůrčí prvek v té sestavě. Takže myslím si, že Klopp našel nějakou novou cestu k tomu, jak být v téhletý Premier League úspěšný. A mnohem líp mi přijde, že i pracuje s tempem těch zápasů, a že se nesnaží vlastně Hrát jenom ten svůj rock and roll a pořád vlastně bušit do těch soupeřů, ale občas se jako trochu stáhne, občas se ta hra trošku zpomalí, ale zároveň se tam jako uchovává nějaký to svoje DNA, když to tak řekneme. A tím je vlastně Liverpool momentálně úspěšný a pořád se řadí mezi ty no, adepty na titul, i když je v tom samozřejmě m, hodně brzo mluvit po nějaký čtvrtině sezóny. Mm. Jak to vidíš ty? Velmi pěkně si to opísal monologovo. Uh, asi asi podobně Liverpool baví, baví Jurgen Klopp, který už vlastně od toho no oktober, uh, februára minulé sezóny začal nějaké zmeny. Uh, Ta kryvka vždycky rástla, i teraz. Takže Liverpool určitě baví, baví soboslaj. Ten mm -hmm. se stal za mě okamžitě teda nějakým možno v Premier League nákupom sezóny možno aj, neviem, nenapadne mi tak rýchlo, že kdo by mal nějaký možno väčší impact na tým, ako právě tento chlap. Keď tak prechádzam tými týmami, tak OK, Madison by ještě mohol být mm. celkom zaujímavý na Tottenham. A Madison by asi sobosle... vyhrál. Madison by asi vyhrál, ale Soboslaj by bol, no, pomôž mi, ale v prvej trojke asi určite. Jo, rozhodne. Asi ano, čo týka nějakého impactu. Mm -hmm. Takže toto je taky, že mi sa páči, jako nazývajú fanúšikovia Liverpoolu, že nový Steven Gerrard, ale okrem toho, okrem to mi Gerrardovi pridáva aj tu kreatívnu stránku, veď aj teraz vlastne cez víkend si pripísal dve asistencie. Takže toto je presne ten nákup, který Liverpool potreboval do tej zálohy, konečně tam priniesť nejakú kvalitu do toho výborné výkony. já ja teraz použijem takú jinou výslovnost Gravenbercha. <laughs> a a ak přijde ta šestka, tak, ten, tak tá záloha bude fakt vyriešená. A do toho vlastne McAllister, Gravenberg, výborný Soboslaj. Nevynechal by som určite ani Soboslaja, uh, sorry, Salaha, ktorý niekedy síce možno je neviditeľný, ale tie dva góly, alebo ten gól dá ja si neviem predstaviť Liverpool bez jeho gólových kvalit, takže opět uh velký -huh. opäť veľký je pre Salaha. Uh -huh. Z V tých zajímavý, že sme já vlastně trošku se báli toho, nebo jako báli, že bude chybět Fabinho, nebo jako nějaká ta typická šestka, ale vypadá to, že ta záloha může být funkční i se třemi relativně jako podobnými hráči. Tak co říkáš na tohle? Myslíš, ta... myslíš, že bude funkčné proti velkým týmům. Já si to opravdu nemyslím. No, tak uvidíme to vlastně už za 14 dní, jestli se nemýlím, tak hraje City proti Liverpoolu. Mm -hmm. Takže... Mm -hmm. Tam, tam, se jako většinou jako City, je takový hezký měřítka na to, jestli, jestli to bude fungovat i proti těm nejlepším. A, A za mě, i když to uh -huh. skočím, ale za mě, i vlastně, i uh, to teda vlastně fungovalo, nebo funguje, jako teda vravíš, uh -huh. uh, tak já ja si stále vím představit, že teda najčastěji na ty šestky vlastně nastupuje McAllister, tak vím si představit, že minimálně teda po individuální stránce by ten McAllister tomu Liverpoolu mohl fungovat lepšie, a byl teda vyšší na ihrisku, uh -huh. A tím pádom vlastně celý Liverpool by šel podle mě nahoru. nahoru. Uh -huh. To znamená, že vlastně znovu všetko, která by se chytila, hrála vynikajúco, by sme vlastně dostali jednak větší konkurenciu na post osmičky pre či už Gravenbercha alebo Soboslaja v podobě McAllistera. A vlastně je mi úplně jedno, ktorí dva by hrali, ale každý z těch dvoch hráčů, který by hral, by mal za sebou fakt velkou konkurenci, v toho třetího hráča, uh -huh. a zdravím, McAllister vyše na hrysku, to chceš prostě. Uh -huh. A za zase by to ubralo teda místo jednomu z těch dvou dalších, který tam jsou, kdyby jsme tam zařadili nějakou jako uh, typickou šestku. Že tam už nemohl hrát vlastně Grafenbercha a Sobosla na jednou, no. Nemohl by si no. hrát asi oboch, alebo všetkých, alebo všetkých troch naraz, to je jasné, ale my se bavíme o nějaké šestky, která přijde, která bude vynikajúca hmm. a která bude lepší na té šestky, jako je právě McAllister, takže za mě by to bylo Upgrade tak. Uh -huh. já rozhodně jako takovou variantu by by asi uvítal právě Irgen Klopp. A naposledy teda si poradil s Nottingham Forest, který vlastně je hodně potrápil v minulý sezóně, a tam... To bylo docela dominantní oproti tomu Merseyside derby v minulém týdnu, kde to bylo jako dost i se štěstím a s nějakým jako přispěním vlastně chyby rozhodčích. Ale teď už vlastně ten výkon byl mnohem lepší a vlastně Liverpool ještě v domácím prostředí nestratil ani bod, takže hlavně tam je ten obrovský rozdíl oproti minulý sezóně. Tam ztrácili nejvíc bodů. No a máš ještě něco k Liverpoolu takhle? Ja by som ešte, ty si nejako rozprával o tej flexibilite celkovo, uh -huh. alebo o tom, že ako veľmi to může byť také, pre, ako to povedať, flexibilné, tak flexibilné to môže byť, alebo vlastně je aj v ofenzíve, kde máš 5 ofenzívnych hráčov, každý zahrá skoro na každom poste, vedia si ty pozície meniť a do toho vlastně ta záloha, do toho ten trend, tak zistíš fakt, že ten Liverpool možno ako kedysi vegel byť taký, že veľmi predvídateľný, tak teraz práve je na něho se možná velmi těžko připravit. Uh -huh. Protože okrem Salaha, Soboslaja, OK, to v ofenzíve hlavně teda tam nevěš, to nastupí. A proky tomu nechceš hrať. Takže toto je taky ještě asi poznatok dalších k Liverpoolu. Uh -huh. A když se ještě vrátíme k jednomu týmu, který momentálně je jako na houpačce, po vlastně relativně dobrých výkonech proti týmům ze, ze spodku tabulky a takový kvalitní remíze proti Arsenalu, tak a teďko tento tým a, ztratil proti Brentfordu a, a to takže v poměru 0-2. tím týmem samozřejmě Chelsea. A, co, co říct k tomuhle? No, vlastně samozřejmě pořád tuhle sezónu asi i, i lidský fanoušek tak jako trochu odepisuje a moc nezáleží na tom, co se v ní stane. A je to jako nějaká sezóna vývoje, ale co, co můžeme říct vlastně o tom, jak se Chelsea prezentuje v téhle sezóně? Tak už jsme nějakou o tom asi víc rozprávali. K tomu zápasu s Brentfordem za mě taká ta trápenka, na kterou jsme zvyknutí asi u Chelsea že prostě když mají nějakou příležitost, tak ju nepremenili. Napadne mi Maduekeho Brno, napadne mi, Silvama, Silva má myslím hlavičku a ještě nějaké šance. Uh -huh. A potom následně Go uh, gól, který dostanou možnost čistá jasná a už tím nedokážu nic, nic urobiť. A ještě přesně jako máme doplněné, že se Kukureja byl sám vlastně před bránou, to mi úplně vypadlo. Uh -huh. Čiže že opäť slabá efektivita. No a potom možno s pár šancí super a dostanu góly a je vybavené. A opravdu, jako náhle dostali, co asi nejsmutnější je podle mě, že jako náhle dostali gól na 1-0, tak já jsem už nevěděl, že Chelsea dokáže s tím zápasem něčeho udělat. Mm, to je zajímavé, ale to si staviť taky jen, za zmínku? Když, když to skočím, tak vlastně Brentford byl v těch předchozích zápasech známý právě tím, že ztrácel ty své vedení. Mm. Že tam bylo snad prostě 3 nebo čtyři zápasy, kde jako vyhraného zápasu ho téměř prohráli nebo minimálně zremizovali. Takže vlastně Chelsea se do ní nedokázala dostat žádným způsobem. Možná takovým jako zajímavým prvkem v tom bylo absence Enza Fernandese. Fernandese. protože ten jako tam, dejme tomu v tom byl je hodně důležitý a mohl by jako nějaké ty průnikové přihrávky přinést, vlastně v tom, v tom vynikali v té první části sezóny ten vlastně chyběl pro nějaké, pro, nějak, pro, únavu bylo sice napsáno, ale bylo tam snad jako nějaká lehká únavová lehké únavové zranění, Nazvíme jako to šrám. Nějaký šrám, přesně tak. Zkrátka jako dostal, dostal odpočinout. A tady, teď vlastně tam je taková zajímavá statistika, že snad Brentford vyhrál víc zápasů na Stamford Bridge než, na Stamford Bridge, než samotná Chelsea za, za, poslední dva roky. <coughs> nebo rok, rok, a půl, nebo tak něco, což Myslím, že to bylo 8, 8 měsíců. to bylo 8 měsíců. No, tak necelý, necelý <laughs> rok, tak to tři čtvrtě roku. Ale a... tak dodám, že vyhráli vlastně iba proti Lutonu. Mhm. Mm takže tohle způsobí trošku odstrašujíce, jak, jak, bys řekl rád ty. A mm. Nevím vlastně, jak teď úplně tu Chelsea uchopit, jestli ji vlastně brát teď momentálně jako nějaký tým, se kterým jako úplně počítat v jakýkoliv části té tabulky. Že mi to přijde jako takový nějaký volný radikál, který je schopný možná obrat obody o, dejme tomu asi kohokoliv, když jim zrovna vyjde zápas, ale naopak... Volný radikál, tak to je neuvěřitelné <laughs> přirovnání. A Takže momentálně to zkrátka jako není tým, asi, který bychom měli brát v úvahu prostě boj o jakýkoliv umístění. Oni zkrátka nějak dopadnou po tom, co tam přijdou vlastně tyhle ty kolísavé výsledky. Mm. Ale mám Já bych jsem povedal, první. že Chelsea bude taky. Že Chelsea bude takový uh, minimálně. teda aspoň do aspoň moje očekávání do konce decembra. To může být nějaká opět predikcia. Mm. Že Chelsea bude taká hojdačka, Uhum. Rasy hore, rasy dole. To očekávám teda do konca decembra. Možná aj kvůli zranění a nějaké ustálení a podobně. Ale priznám se, že asi od možno januára, februára by tie očekávání, alebo ta krivka mala v tom dlouhodobém horizontě rást. Já očekávám, že Chelsea bude hojdačka i v tej druhé polovici sezóny, uhum. Ale keď si tak povím tu krivku odzumujeme, že nebudeme pozerať na Chelsea v rámci jedného dňa, ale hracího kola. To máte ako na s tými akciami, že to skáče vždycky hore dole, ale keď sa na to pozrie, odzumujete, tak uvidíte, že to ide buď hore, alebo dole. Hej? Uh -huh. A ja si právě myslím, že do tohto uh, decembra, januára, to, tam ešte by som s tým rád, že to bude nejaká taká, že, že hojdačka, že tá akcia stúpa lesa, ale potom myslím, že do konce sezóny by to už malo aspoň ako pomaličky jakože stúpat. Já ja uh -huh. vím, že přijdou nějaké další zmeny, přijdou možná nějaké další nákupy a tak ďalej, A Ale musí to ísť. Ale mys, musí to ísť nahor, podle mě v Chelsea, že hrajú jednu soutěž, káder je relativně široký, OK, máli nějaké zranění, ale vrátí se jmenkunku, nějakou možno posílí ešte ještě ten január. Uh -huh. A prostě už ten početino tam bude půl roka a za pol roka pre mě už niečo bude muset být vidno. A, takže za mňa je to velmi jedno, veľmi jednoduché. Uh -huh. Teraz mě podľa mňa, ja podľa mňa takto, že to bude raz, raz nejaký svetový výkon možno aj, raz podle mě klesnú a prehrajú s Brentfordom 2-0 a následně potom zase možno dokážu uhrať vynikajúci výsledek proti ja City, ako uhrali proti Arsenalu a Liverpoolu, čiže očakávam takú hojdačku, ale vravím, ta dohodobá krivka podle mě musí začať rásť. Uh -huh. to od februára, aby som nebol taký, že od januára hned. <laughs> Jo, tak vzraky fanoušků Chelsea se teďko hodně opínají právě k Nkunkovi A říkal jsem si, že vlastně že ty ostatní zranění, uh, vlastně který z těch hráčů by hrál jednoznačně v základu? Kromě Nkunka. Z těch, který teďko právě chybí. Že u těch křídelníků tam je to takový, že um, jako častokrát je tím hlavním asi Sterling, Palmer, ale ti ostatní jsou takový, že se tam dostočí, včetně Mudrika, takže, jako Reese James, jasně, ale vlastně u toho nevíme, jak dlouho s ním můžeme vždycky počítat. Ale vlastně Enzochy chyběl teďka jenom jeden zápas, jinak, jinak byl k dispozici pořád. Takže tady vlastně jediný, kdo přichází v úvahu, že se s ním ty výkony zvednou, je právě Enkunku potom Rhys James. Enkunku mm -hmm. je, povedzme si upřímně, asi největší a ofenzívna, takato, že tak ofenzívne největší ofenzívné čakání, že hráč, o kterého si fanoušky veľa slibují, otázka, že vlastně ako rýchlo se on dokáže dostat do tempa, do mm -hmm. té formy, kterou mal, a teď a teď, takže to yeah. ono, jednak fanoušky mají nějaké očekávání, ale na druhé straně to fakt může být také, že to bude trvat. Mm -hmm. Mě by to neprekvapilo, kdyby to trvalo. Hlavně jak to poskládáš, protože tím zase ztratíš výhodu tý hodně, dejme tomu soubojový a takový jako stabilní zálohy, protože pravděpodobně posadíš Gilegra, když tam přijde Mkunku. Takže vlastně Otázka může, může být... nebudu rátať, nebudu z ní rátať na to dáve krídlo. Uh -huh. Ale tím pádem musíš teda posadit buď Sterlinga, možná Palmra. Uh -huh. takže tam už jako není jednoduchý to, to poskládat, že? Nebude, Takže, ale může... s tým uh -huh. jsme nějak rátali a bude muset přejít nějaký velký filter. Uh -huh. Ta, jako, tak pořád... kdo to schytá, to neschytá. Uh -huh. Zvlášť když přijde ještě nějaký nový útočník, tak uh, Senzera jak dlouho držou, drží vlastně spokojený všechny hráče v té ofenzivě. Takže vlastně už teď se zdá, uh -huh. že je trošku odepsaný je Jackson, nebo minimálně jako hozený na druhou kolej trošku. Uh, minimálně jako v případě, kdy, že by tam asi nastupoval spíš ten Enkunku, po případě ten nový útočník, možná i Broja. Těžko říct. a Takže v tomhle tom jsem, jsem jako hodně zvědavý na to, jak, jak to nakonec posklady až se ti hráči vrátí, po případě, až přijdou v lednu nový, nový posily. No. Teď je asi hlavní úkol pro Chelsea přežít ten vražední los právě do, někdy do prosince, do decembra. A, a pak, pak se to právě uvidí, protože ono bylo vidět i v těch předchozích zápasech, že počet trošičku ustoupil od toho, co chtěl hrát na začátku, uh, už to jako nebylo tak vysoká linie, už to nebylo jako tak moc uh, uh, prostě kombinační fotbal. Bylo to trošku zjednodušený. Vsadil právě i na ten bojovný střed, ať už to Enzo, Kaiser a Gelegr tak těch hlavní uh, jako přednost je i to, že jsou jako hodně pohybliví. A zároveň jako. Jim, jim, úplně míč nepřekáží u kopačky. Takže jsem zrovna, jestli se počet opět vrátí jako k tomu, co chtěla na začátku. To vlastně s čím se spálilo třeba i Burnley a vlastně Chelsea se tím pálila tím, že sice jako v těch zápasech dejme tomu dominovala, ale, ale nedokázala dová, dovádět do výky z jezdního konce. A v tuhle chvíli teda až asi přejde ten těžký los, tak jsem zvědavý, s čím početíno přijde a jak vlastně se bude ten tým působit protože zatím to na mě působí trošku jako Manchester United v minulý sezóně, kdy vlastně ten, ten hák to uh, vlastně musel trošku potom upravit a začít hrát víc na výsledek. Ale tam máš aspoň to, že pověš si vždycky pri něm, že máš těch mladých chlapců, mm -hmm. že jo, jo. s nimi pracuje pri United, také něco nemáš jo. tam, prostě očekáváš výsledky, lebo když mm. přijdou hotoví hráči, tak očekáváš, že ten proces bude trochu asi rychlejší. Právě, právě. No a máš ještě nějaký jiný highlighty, tak, když pomeneme tyhle týmy, které jsme zatím probírali, tak co se vlastně v tomhle tom kole událo? Uh, mám tu nějaké zajímavosti z Opty, uh -huh. to jsou nějaké predikce a podobně. Uh, jedna zajímavá je vlastně ta, že už je Opta nějak zaregistrovala, že to ten jako ztráca paru, i když vlastně uh -huh. dokázali teda porazit Crystal Palace ale už je oni predikují nějaký nejaký, vlastně zostup, alebo vlastně fakt, že jako my jsme vravili, že ano, že, že je to z velké části teda asi štěstí, alebo že jim fakt ten osud prijal, mm -hmm. ale jako vidíme v posledné obdobě, tak fakt očekáváme, já už jsem očekával teraz asi, myslím, že v té mm -hmm. typovačke, yeah. že by mohli padnout, ale myslím si, že ono, je to blízko a že pojem to, že ten sloník nevydrží ani do Vianoc. To uh -huh. by takýto. Takže tam nejako se očekává nějaký zostup. že už je to podložené nějakými nejakými číslami, čo se týká XG, že je velmi malé, strely boli malé a celkovo vlastně aj ten výkon, či už proti... Uh, Fulhamu a Crystal Palace. Fulhamu, ano, a aj proti Crystal Palace už byl už bol podstatně slabší. Čiže tam fakt ta krivka, nebo že neverím, že dokážeš fičať na vôdzok na takom šťastí a uh -huh. aj na tom možno priazný rozhodcov. Nie, že priazný rozhodcov, ale boli zápasy, kde to možno trochu rozhodca doká, dokázal. Uh -huh. A, a teď, a teď, že neverím, že tak dokážeš fungovať dlhodobo a podľa mňa príde nejaký fakt, že pokles, facka. Navyše teda uh, to teda má aj teraz dosť zaujímavú sériu zápasov. Chelsea, Wolves, Aston Villa, potom mají Manchester City, to sú všetko súpery ktorý může robiť problémy podľa mňa Tottenhamu, mm -hmm. takže tam by som taký, že varovný prst a možná aj pro nejakých uh, stávkarů, alebo tipérov ísť skúsiť nejaký risk proti Tottenhamu, minimálně -hmm. minimálne aspoň pojistit nejakou x -kou. No a potom samozrejme, tam by som určite ešte z tohto víkendu Enkety a jeho hetrik, do siete Sheffieldu, <laughs> tri strely, tri góly, tak sa to robí. A viděl si ty góly? A... Nevidel som tej góly, nevidel som ty góly, priznám sa. Neako? v, tohle, v tom, no, občas má takový zápas, kde fakt dokáže předvést světové zakončení a v tom tom vlastně úplně všechno. Jedno bylo vlastně přehrávka od Rajse do, Váp, do, do, Vápna, on si to vlastně sklepnul před hráče, že vlastně jako se ho trošku obhodil a pak zakončoval do prázdný. Uh -huh. a jeden vlastně bylo potom, že měl dobrý výběr místa po rohu a dokázal vlastně se nejrychleji zorientovat a poslat to jako do Šibenice, víceméně. A ten poslední gol, tak to už bylo vidět, že jako si hodně věří a bylo to spoza šestnáctky. Prostě vypálil opět do Šibenice. Takže ty, ty góly si klidně, si, si klidně pust, jako v tomto případě to stálo za to. Sice to není úplně tvůj oblíbenec, ale ani to není to, ani oblíbenec fanoušku Arsenalu ale v tomhle, v případě se zaslouží kredit. A myslím si, že v tuhle sezónu s ním pracuje RTT docela dobře, protože hm, loni to bylo tak, že ho uh, posadil vlastně pokaždý, když uh, měl, měl, ostatní hráče k dispozici a víceméně jako s ním vydrbával podobně jako třeba se Smyslem Rouhem. A teď mi přijde, že jako, sice to není ideální, ale dokáže uh, odhadovat mnohem líp, do jakého zápasu ho poslat a tam mu může být užitečný a tohle byl jeden z nich. Mm -hmm. Takže určitě by som teda vzpomenul aj Nkunku a, no a potom tam okay. takovou zajímavou statistiku od Opty, která vlastně hovorila, že máme těch 90 minut a že vlastně ako dlho ty jednotlivé týmy dokážu, teda, alebo ako dlho ty týmy jednotlivě vyhrávali nebo prehrávali zápasy, v případě, ako dlho byla remíza. Mm -hmm. Typně si, tým, který který nejčastěji teda vyhrává z toho celého zápasu? Jakože kdo nejdřív drží vedení. Ano, že prostě začne prvá začne teda zápas a začíná to remízou. Čiže logicky Aha. má každý nějaké nějaký automatický percento, že tolko percent zápasu je remíza, ale to dokáže vlastně nejčastěji vyhrávat v tom Aha. zápase percentuálně. Na 90 minut. A je to někdo překvapivý. To nepovedal. <laughs> no, tak jakoby rozum by říkal Manchester City, ale přijde mi, že oni je, je to si rozhodují. Je to tak. ne, je teda 54% zápasů vyhrává Manchester City, uh -huh. 36% je remíza a iba 10% zápasů vlastně prehrávají. Uh -huh. vlastně dá se podat, že otáčají potom zápasy, lebo oni málo kedy teda prehrávají a že by aj reálně prehrali. Uh -huh. uh, možno na opačnom konci teda najčastejšie prehráva Barney, 53% zápasu, čo mu mm. postavenie v tabulke. Zajímavé je, že například Spurs iba 6% zápasů prehrávali, to je súverejne najlepšie číslo, mm. že vlastne oni držia dlho remízu. Vieme, že oni to i veľakrát otočili, mm. uh, takže oni dlho vlastne držia remízový stav a potom následně vyhrávajú. A čo týká možno ještě nějakých prehraných, tak zajímá nás možno Arsenal, 14%. A jak vypadá teda první, času? dejme tomu pětka v, tom, v týhletí tabulce, kde má jako nejčastější? Tak je to zoradené podle vyhrávání. No. Tak podle vyhrávání je prvé City, druhý Newcastle, třetí Aston Villa, následuje Brighton a Liverpool. Aha. To je vlastně prvá pětka o vyhrávání. Potom Liverpool je to vlastně tak dost nasekané, protože Liverpool vyhrává 39% zápasov. 39% do zápasu a následuje teda West Ham, Spurs, Arsenal a ty mají po 38%. Uhum. Takže co z toho můžeme tak nějak vyvozovat, tak možná, že ty týmy, co jsou nahoře v téhle statistice, ale zároveň dole uh, jako v reálné tabulce, tak zkrátka tady nedokážou dovést ty vítězný zápasy do, do, do toho úplně oborového zisku. Velmi veľmi vtipné je například postavení Manchester United v této tabulke. Aha. A verky čině, ale Manchester je pátý od konca. OK. To znamená, že vlastně United, když získali ty body, tak oni získali častokrát tak, že prohraný pozice. Ne, že, že právě no, prav... dokázali otočit no, ten zápas. No právě, že Aj, to získali že... jako z prohraný pozice. Takto, ano. Ano, prehrávali a otočili to. Takže toto je, toto je případ uh, Manchester United tomto že fakt iba 13 z celkového teda, herného času oni vyhrávali. Mm -hmm. To je hrozně málo. To, to je hrozně málo. To asi neříká teďko nic dobrého o Manchester United, no. Zvlášť, když vlastně to postoval, reální postavení v tabuce taky není, kdo ví, jak do, uh, dobrý. No to je to je právě no. o tom štěstí, no. jako jsem rozprával o tých comebackoch, a, a podobně. Takže okay. myslíš, že, že... Myslí, že by měl být United teď ještě níž? Že ty výkony vlastně odpovídají? nejsou? boha jasné, mm -hmm. jasné. A pro mě pod Chelsea. Mm -hmm. Ok. A je pod Chelsea. A jinak, jak <laughs> se potom na Chelsea, tak Chelsea 29% zápasu teda vyhrává. Což je řadí na kolikátý místo? Někde do středu. Jo, jo, takže zhruba jsou na svém teda. tohle tom tomhle tomu Myslím, že jsou přesně 10, jak taky narychlo rátám. Mm -hmm. Jo, jo, jo. No zajímavý, to je tam vlastně, co, co bychom ještě mohli s tom kole probrat, tak jsou další sporný momenty rozhodčích, ale zkusíme tentokrát penaltu po jakoby faulu na Šéra a po případě ruku Andrew Eju a. a necháme to trošku stranou a použijeme to jako oslý mustek k dalšímu tématu a to jsou rozhodčí a to vlastně, jak jednotlivý týmy uh, mají rádi určitý rozhočí nebo po případě, jací rozhočí mají rádi které týmy. Takže uh, spust uh, o tom, uh, vlastně, který teda tým uh, má kterého rozhočí rád. Uh, já se přiznám, že já jsem tými štatistikami dost jakože tápal, uh -huh. podobně jako ty a snažil jsem se teda najít, že či tam fakt najdeme někoho, který by možno nějako pripískával alebo něco, ale uh -huh. já se priznám, že jsem nějakou Taký, že ten vzťah velmi nenašiel. A například můžeme začít Manchester United, uh, tak tam najčastější teda píska Mike Dean. Uh -huh. A ten, ten už... udělil teda... Yeah. Jo, já ja chápem, že ne, uh -huh. ale snažím se najít, aj prostě to celá historie a tých k těch uh -huh. A máme tu i Howarda Weba, který byl teda <laughs> často spájený s tím, že teda pomáhal United v, v minulosti. A ako pozeral jsem ty čísla, tak som pozeral tak vždycky je to za je tak vyrovnané. Samozrejme, já neviem usúdiť tú, uh, tie jednotlivo, že či to bolo sporné, nesporné, filmovačka, nefilmovačka, neviem, to se mm -hmm. nedá pustí, už zpětně nejako posúdiť. A například Mike Dean, 72 zápasov, bilancia 39 na United, 17 remí, 16 prehier, 18 penalt pre United, 9 proti United, červené karty vyvážené, rovnako, ak sa pozrieme na Howarda Weba, tak na jednu stranu teda dal 3 červené karty, na druhou stranu dve červené karty, penalty taktiež sú nejako vyrovnané, no ok, penalty nie sú to jsou viac na strane United, dosť výrazně, ale pozeral som, zoradioval som ty tabulky a mne nepríde, že by tu bol vyslovene niekto taký, že vyslovene pripískaval United. Uh -huh. ten máme tu například Klatenburga, to je tiež bývalý rozhodca už, uh -huh. ten má už 14-10-8. Čo je také, že na to, ako kedysi hrali United, že vlastne se často vyhrávalo, keď tam, bola, keď tam vlastne pískal Klatenburg, tak toto tak udrie do očí, že nějak často proti, akože percentuálny pomer taký, že často proti prehrávali, keď pískal. Mm -hmm. hej. Ale fakt som listoval, listoval, listoval a nenašiel som vyslovene niečo, co by mi tak udrelo do očí, že aj som pri Manchester, pri City, hej, že tam taktiež pozerám na tých rozhodcov a ty čísla penált proti, alebo černých karet fakt, že vyrovnané teda väčšinou. Alebo také, že veľmi blízke. Uh -huh. Tak já ja neviem, čo se sa dopátral ty, ale skutočne, keď tak brázdim tými štatistikami, a uh, aj keď som napríklad pri, uh, pri Chelsea aktuálne, tak ja som nenašiel nejaký priamy vzťah, uh, že píska ten rozhodca, tak ten druhý vyhráva. V dlhodobom horizonte celé historie Premier League. Uh -huh ty jsi našel něco také, že fakt ten rozhodca prostě jde proti ním? Mm -hmm. Hele, našel jsem vlastně z průběhu minulého roku, ale teď je potřeba říct důležitá informace, že před letošní sezónou ukončilo, nebo uh, zkrátka FA vyřadila, nebo PGMOL vyřadilo strašně moc rozhodčích, který tam dřív byli. A a tím pádem vlastně i ty, co vlastně pískali třeba v minulou sezónu, po případě tu před minulou, tak už v tom klubu nejsou, nebo uh, tak už Premier League zkrátka nepískají. Mm -hmm. Takže vidíme, že vlastně nejdíl sloužící rozhodčí uh, v Premier League třeba nastoupil na svůj první zápas v roce 2013 uh, s výjimkou Anthonyho Taylora, který je tam od roku, a Michaela Olivera. Anton Taylor a Michael Oliver byli braní jako za ty mladý nadějný rozhodčí ještě prostě před uh, třeba prostě osmi lety možná pěti, a že to byly jako ti mladší děti dejme tomu, který tam ještě působí relativně uh, málo, protože dřív to bylo mnohem méně propustný, než je to teď, a pouští se tam právě víc těch uh, rozočí, kteří za sebou nemají takové zkušenosti. Uh, takže výjimkou těchto dvou, tak tam jsou vlastně ti, kteří nastupovali uh, tak nějak postupně a jsou tam i rozočí, kteří mají za sebou premiéry třeba v roce 2001. Uh, nebo někdo kolem tohohle toho roku. A máme i spoustu rozhodčí, který mají zatím v téhle sezóně třeba jeden, dva, tři zápasy, který mají svoje premiéry třeba loni nebo letos. To jsou právě uh, Thomas Bramel, to už jste asi možná zaznamenali, uh, po případě Josh Smith. A potom jsem našel jsem vlastně statistiku z té z minulé sezóny, kde vlastně za, uh, kde se snažil ten článek vlastně zhrnout, jaký ten rozhodčí má nejlepší statistiky u kterého týmu a u kterého naopak jako nejhorší nebo pro který tým nejhorší a nejlepší. Tak u Michaela Olivera uh, má docela zajímavý takový tým, že, že v 86% zápasů, uh, který pískal Southamptonu, tak Southampton vyhrál. <laughs> uh, podobně to má. Okay. Uh, takže tam bylo takové to číslo hodně vysoké. Uh, potom samozřejmě nejvíc... Uh, vlastně největší zastoupení týmu, který má jako, ty roz... nebo zdánlivě se dá říct, že ty rozhodčí mají rádi, tak je samozřejmě Manchester City, protože za poslední rok je samozřejmě nejúspěšnější. No A... právě, to se velmi těžko Jo, tým, ale, ale je tam vidět, že premiér, tam. můžeme se tam do toho promítnout, jako ty, který mají u nich jako vyložené největší uh, nějakou jako procentuální úspěšnost. A to byl třeba mm -hmm. Port, Paul Tierney, uh, Kevin Frank, který už tam nepůsobí, Craig Paulson, Uh, Andre Mariner, ten už taky skončil, a Jonathan Moss. Takže to byly vlastně jako ty nejoblíbenější rozhodčí pro Manchester City. Uh... Ale zároveň tam by trval do, do, do pomeru to, že vlastně proti jakým týmům pískali. Uh -huh. A tam jsme si možno povedali, že aha, hráli proti Evertonovi, tak jasně, že vyhrávají. Takže tam to opravdu má takový balans na Těnkom radě. Uh -huh. A na druhou stranu největší uh, zajímavost je asi Chris Kevanach proti Liverpoolu. Což byl mimochodem i který byl u Varu při tom, když vlastně zdrbal ten zápas proti Tottenhamu. Mm -hmm. Takže vlastně nemám teď statistiky z Varu, to můžeme udělat někdy příště, tam to může být ještě jako zajímavější. Uh, nicméně Kryskavanach má 91% úspěšnost, nebo respektive Liverpool má v těch zápasech, který píská, 91% jako win rate. Takže mm -hmm. já už jsem to našel. Mm -hmm. teda 13 zápasů vyhrál Liverpool a i Baras a možno budeme taky konkrétnější, uh, ak si otvorím teda Krisa Kavanaga a pozrím si teda, že proti jakým superom teda uh, proti jakým superom teda Liverpool nastoupil, to by možno bylo zajímavější. už uh -huh. si teda našel jeho, tak v těchto zápasoch, 13 zápasů pro Liverpool, už si to tu otváram, Liverpool, No, jiná šatistika hovorí o 15 zápasoch a 13 výhrach a dvoch prehrách. Uh -huh. Vidíme, že i Transfermark má v tomto případě trošku, trošku zmetok, ale zase tam to možno byla premědlí, to toto je jasně, že všeobecně celkovo. Uh -huh. uh, otváram si to. Teda Liverpool nástupil v těchto zápasoch proti uh, Nottinghamu, Westhamu, Westhamu, Lestru, Wolves, Barnley, Evertonu, lestru Chelsea, Bormusu, lestru. Barney, Evertonu, Brightonu, Bormusu. Uh -huh. Čiže všetko súperi, ktorí možno to výnim, že tam prehrali s Chelsea ve fake v 5. FA e kole a prehrali vlastně s Evertonom, tak všetky úcty k týmto súperom, to sú týmy, které by asi Liverpool mal porážať. Uh -huh. Čiže opäť tu nějakou takú korela, že taky ten možno, že no kamenách píska pro Liverpool, nemůžeme na základe týchto súperov povedať, že to je pravdivé, lebo fakt vidíme, že ty súperi jsou mm -hmm. taky, že Liverpool by mal porážat. A potom by sme museli vzít do detailů, že aké rozhodnutí urobil v tom zápase, v tých 15, a či tam nenajdeme nějaký súvis, že možno něco upískol, alebo nějakou tu věce pre pro Liverpool, ale vravím je to, že zobrať iba to číslo, je také velmi, podle mě, taková, že velmi lehká štatistika. Mm -hmm. yeah, He, yeah. Tak velmi tak lehko povedané. Já jsem si to... Yeah, mýchodom, Můžeme to spíš jako při těch jednotlivých týmech se zaměřit třeba, nebo při těch jednotlivých kolech se zaměřit na jednotlivý rozhodčí. To myslím si, že bude i zajímavější jako pro platformu podcastu, že abychom to jenom neříkali takhle jako seznamově. Ale třeba před minulým zápasem, to bylo vlastně, že o to derby Arsenal proti Chelsea, tak a vlastně vždycky si tak nějak hledám, jaký, jaký výsledek bych mohl možná i očekávat, vzhledem k tomu, jaký, jaký rozhodčí pískají. A tam už je to jako zajímavý, když se, když se zaměříš na konkrétní dva týmy, a vlastně ty, který má zrovna ten daný rozhodčí pískat. Že tam se zrovna ukázalo, že, že prostě třeba pod Kavanagem tak Chelsea zápasy neprohrává a třeba jim tam jako padá hodně penalt. A vlastně mm -hmm. v, tu, v tu chvíli vlastně už, už si říkáš, hm, tak tady jako větší pravděpodobnost, že by, že by mohla Chelsea vyhrát. To znamená, neznamená jako, že, že by jim nějak připískával, ale mohlo by to znamenat třeba, že prostě styl toho pískání zrovna Chelsea vyhovuje, jako, nebo tomu, co Chelsea hraje. Teď se beru jako za příklad Chelsea, ale ne, ne, neberte to nikde jako ofenzivně. Ale uh, stejně, stejně podobně to má třeba Arsenal s Anthony Taylorem, který je vlastně nejvíc nesnášený, ale vlastně v jeho zápasech, minimálně v posledních dvou, třech letech, tak uh, Arsenal vlastně jako má spíš ty lepší zápasy. Uh, a vlastně na rozdíl od toho, když je píská pol týrny. tam je to zase úplný opak. Vlastně když píská pol týrny a proti nějakému jako lepšímu soupeři, tak vždycky trnu, protože je dost pravděpodobný, že Arsenal prohraje. Takže vždycky je jako zajímavý se potom zamyslet, jako čím to je. Nemyslím si, že, nebo je z toho, že, že, by měli prostě nějaký svoje favority a dětěm jako připískávali, ale jako jejich styl rozhodování minimálně vždycky jako vyhovuje některým týmům víc a některým méně. Mm -hmm. no a možná všichni zaujímavější bude, když prejdeme na ty chyby mm -hmm. lebo tu se vždycky rozpráva o tom, že ako jsou všetci jakože uh, koliko chyb to urobil já ja jsem si zobral také ty vyjadreně za které se teda osp ospravedlnilo aj to PG MOL <laughs> oblíbená zkrátka oblíbená skratka. tak je velmi dlhá, tak napomenuji <laughs> to zkrátku alebo trojpísmenkovou no a PGM hmm. je jednodušší. No a tak jsem si pozrel, že všetky rozhodnutí, za které se ospravedlnili za posledné, myslím, že to jsou dvě sezóny, uh -huh. a že kto byl vlastně tým rozhodcom, ktorý to pískal. Uh -huh. Plus jsem vybral nějaké sporné situácie z této sezóny, a máš které mě e toho, kdo byl u VARu? Uh, někde áno, někde ne, uh -huh. ale ono to většinou je také, že uh, to schytá většinou jeden uh -huh. Lebo, jakože, čo urobil VAR jakože zlé? VAR maximálně může upozornit na tu zjavnou chybu, ale aj tak to vyhodnotí ten hlavný rozhodca? Uh -huh. A on vlastně může povedať, že neurobil jsem závadnu, no, závadnú, chápeš, ale tak může, může třeba, teďko třeba bylo asi chybní rozhodnutí VARu, že považoval uh, za zřejmou a evidentní chybu uh, neodpískání penalty na Rodreha. Jo, ale rozhodnout mohl povedať, že že ně. Uh -huh. Jasně, no. Takže ono to je také ale ano, chápu chápem tvoj point, uh -huh. ale zase na strany strane to za můžu povedať, že to nebylo na penaltu a dovidenia. Uh -huh. Môže akože oponovať tomu varu, od toho tam možno aj je. Už otázka, či to robí alebo nie. Uh -huh. No a teda nějaké zásadné pochybenia varu boli samozrejme ty narysované čiary a podobně, Tak to som takto nejako zobral. Uh -huh. Čiže zápas Tottenham Liverpool, offside Diaza, Darren uh, England. <laughs> Ona no foul proti Wolves, za to sa tiež vlastne PGMOL ospravedlnilo. A tam vlastně pískal Simon Hooper. Tottenham Brighton, to už je z apríla 2023. Eee, jasná penálta na Mytomu mitom, na a nějaké další ještě momenty. Uh -huh. Opět oficiální ospravedlnění pískal Stuart Etwell. Uh -huh. Arsenal Brentford, vlastně ten goal z offsideu. Tam pískal Lee Mason, čiže 4 chyby, 4 rozdílní rozhodcovia. Pokračujeme pátou chybou a to je vlastně uh, John Brooks, který vlastně zle narysoval či v zápase Crystal Palace-Brighton. Uh -huh. Čiže pátá chyba, pěty rozhodca. Aston Villa Douglas Lewis nemal být vylúčený v tomto zápase a bol vylúčený. Chybu urobil Michael Oliver. Šiesta chyba, šiestý rozhodca. <laughs> United Arsenal, tam bylo vlastně, to už jsme v septembrí 2022. Uh -huh tam byl vlastně Martin Limu neuznali gól. Jo, to bylo potom po faulu, nebo od Egarda na Eriksa. Hodně soft vlastně na, na Hodně soft? Jo. Uh -huh. Tam si pamatuju, ale 10... že uvaru byl Lee Mason. OK, Lee Mason. Uh, každopádně oficiálně teda se uznalo, že teda to nemalo být odpískané jako faul. Rozhodca byl teda tím hlavním Paul týrny. Uh -huh. máme další chybu a opět jiný člověk. Uh, Máme tu potom zápas Newcastle Crystal Palace 3. september 2022. Toto obdobie bolo inak asi najhoršie na chyby, uh -huh. protože vlastně tu sú tři velké chyby v priebehu jedného týždňa alebo hracého kola. Newcastle Crystal Palace uh, tam bylo teda neuznaný vlastný gól Tyreka Mitchella. Uh -huh. bol teda Michael Stalisbury. Následně tento rozhodca potom nepískal vlastne dve hracie kola. Uh, a nepískal ani v Championship. Z toho istého víkendu Chelsea West Ham, logicky ten istý víkend, tak nepíska ten istý rozhodca jako hlavný, ako hlavný, sudí. Uh, Maxel Cornet uh, dával teda gól, Bylo uh, bolo by to vlastně 2-2, ale gól nebol uznaný, protože vlastně Eduard Mendy bol údajne faulovaný Gerardom Owenom. Mm -hmm. Bola to ako zjavná chyba, PGMOL sa ospravedlnilo, rozhodca bo teda to bol Andrew To Andrew Medley. To bylo, jak přeskakoval, přeskakoval Mendyho. Uh Čiže to máme už, rád tam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zjavná chyba, za kterou sa PGMOL ospravedlnilo a urobilo ju 9 rôznych ľudí. V tomto prípade teda 7 hlavní rozhodcovia a 2 VR. V tomto prípade. no a teraz prichádzame na tú 10. A tu je opäť Andy Medley, ktorý vlastne urobil chybu ako by v dvoch po sebe, alebo za 3 týždne urobil dve chyby kdy vlastně v zápase Crystal Palace Aston Villa uh, tam bylo, že daroval, dal penaltu Crystal Palace, uh -huh. potom, čo si to vlastně pozrel na VAR monitore a to rozhodnutí išlo proti dynemu a nemalo jíst. Uh -huh. Čiže vlastně to je prvýkrát za 10 chýb, kdy máme jedného člověka, ktorý urobil nějakou chybu, viackrát jako nás. Uh -huh. No a teda posledná chyba, to je vlastně február 26., Rok 2022 tam ještě tedy vlastně nebol ani Howard Webb jako ten šéf toho PGMOL, který tam byl ještě myslím Mike Riley, jak se nemýlím. Uh -huh. No a tam urobil chybu Chris Kavanagh. Čiže ako listujem, tak listujem, tak z hrubých chyb, které si vlastně přiznalo aj PGMOL, iba raz sa stalo, že tu tu istú a zjavnú chybu urobil ten istý človek. <laughs> Hmm? To, je, to jenom vlastně potvrzuje takový ten, to, co jsme říkali v tom minulém díle, že když lidi prostě nadávají na rozhodčí, že je to vlastně pořád stejný, tak si vlastně málo kdo uvědomuje, že je to stejný, jako kdyby každý zápas prostě udělal chybu jiný hráč. Víš co? Že, Asi tak. Že... Mm -hmm. To je takový jako tak trošku Já už jsem neštudoval, případě, no. neštudoval jsem, byl závar, ale vravím, že ten hlavní rozhod tam je aj od toho, aby, i když bol teda privolaný, mm -hmm. tak on to nemusí povedať, že urobil zjavnou chybu. A také rozhodnutí jsme už viděli. To, že to často nerobia, je už druhá věc, Ale vidíte, že máme teda, myslím, že dohromady 11 sporných udalostí, alebo nie, že sporných, to sú fakt, že hrubé chyby, uh -huh. ktoré teda boli odpískané nesprávně a PGMOL to vyhodnotilo, že je to nesprávne. A vlastně 9 chyb urobilo. urobili rôznych ľudia a 2 chyby urobil ten istý človek v priebehu troch týždňov. Uh -huh. uh, inak nevidíme, aby tu teda 6 chyb urobil Michael Oliver a stále bol teda aj rozhodcom. Mm -hmm. Potom jsem šel trošku ještě viacej do hloubky. To je, je sporné situace, a, a to jsou ty sporné situace. Uh, konkrétně teda mě napadly, my napadli. sorry, uh, uh, to je ruka Romera v zápase United Spurs, nevyloučeně Konatého mm -hmm. v zápase Everton Liverpool, nevyloučeně Kovačiča, to a nevím, či můžeme považovat za spornou situaci. tam je to asi zřejmé, mm -hmm. že to malo yep. být vyloučené, ale PGMOL to nevyhodnotilo jako že jindě ospravedlnilo se, teda jen, to asi jo, zřejmě... Já jsem jenom, teďko nedávno jsem narazil na to, jak vlastně funguje ta, ta komise, která to posuzuje. A oni vlastně mm -hmm. vydávají to prohlášení jenom ve chvíli, kdy se ta pětičlená komise shodne prostě pětku nule. V tu chvíli vlastně Aha. to. A vlastně když je to třeba jenom tři ku dvěma, tak vlastně je to jako sporný a v tu chvíli je to sice jako, dejme tomu uznaná chyba, jo, ale není to jednoznačný. Mm -hmm. No však to, to je potom ta sporná situácia, mm -hmm. že víte, že máš 5 rozhodcov a traja sa rozhodnú tak, dva a tak, tak to můžeme povedať, že to je sporná situácia tým pádom. To dává se i mm -hmm. zmysel. Jo. Hej. Už 4 k 1 je také na hraně, ale OK. Mm -hmm. No každopádně teda uh, ruka Romera v zápase United Spurs, Michael Oliver, mm -hmm. čiže druhýkrát hovoríme jeho meno. Uh, raz teda zjavná chyba a raz teda za mě sporná situácia, můžeme povedať nevylučeně konatého Craig Paulson, ten v tomto zozname vlastně ještě ani nebol, prvýkrát zaznělo jeho jméno, nevylučeně Kovačiča Michael Oliver, penálta proti United Paul poltýrný, ak se Paul poltýrný opět prvýkrát zoznáme. Uh -huh. Po druhý možná. Ne, sorry, druhýkrát. Druhý druhý Takže Paul poltýrný dvakrát, Michael Oliver raz při zjavné chybe a dvakrát při sporné situaci, alebo možno uh -huh. to už také nahráně, že to byla sporná situácia. A potom jsem tu vybral ještě teda uh, penaltu proti United, uh, to je vlastně zápas zo City. Uh -huh. To jsem vlastně už povedal, to byl pol, poltyrný, sorry. A ruka Salibu, Chris Kavanagh. Uh -huh. Čiže a to nějako zaobalili, tak Michael Oliver má za posledné obdobie, aspoň co já ja jsem našiel. tak jednu hrubú chybu a dvě ty sporné situácie, podle toho, kde teda uh, zaradíme nevlúčenie Kovačiča. Dáme tomu, že tři celkovo nějaké chyby Uh, potom právě medlí dve a Chris Kavanak taktiež a hrá teda i tu ruku salibu, kterou vlastně on ju odpískal jako penaltu a nakonec by penalta nemala. Mm -hmm, přesně tak. A ještě doplním teda, že ta druhá sporná situace, která v tom zápase byla, Jak vlastně Sanchez tam zboural Jezusa i Tomiasova, Tomiasova, mm -hmm. tak Tomiasa, tak tam vlastně by to byla penalta, ale vlastně ten problém, který vlastně zapříčinilo to, že to penalta nakonec nebyla, tak to bylo to, že Tomi stál v offside vlastně před tou celou situací, než vznikla. Mm -hmm. Takže vlastně kvůli tomu nakonec to penalta nebyla, ale vlastně tady, co mě jako na tom štěte to nejvíc, to, že se to opět jako nekomunikuje ven, že tohle tu věc třeba vlastně nikdo, nebo podle mě jako drtivá většina lidí vůbec neslyšela po tom zápase. Takže i mm -hmm. tady vidíme, že jako těch chyb vlastně, když se to převedeme na ty jednotlivý lidi, tak oni jako těch chyb nedělají nějak extrémně moc, nebo minimálně jako ano, na těch ono, jako výrazných. Podle mě se to urobí tím štýlom, že se prostě pojem rozhodca a potom pojem rozhodca si dá všetkých rozhodců. Uh -huh. no ale No Ale těch sporných situací, to je iba za tuto sezónu. Uh -huh. Hej, že ak do minulé sezóny určitě by tam těch sporných situací bylo víc a možná by se vyskytlo vícémien, ale ak budeme teda uvažovat o vzorke Zjavné chyby, které uznalo i PGMOL za posledné dvě sezóny, uh -huh. tak vidíme, že iba raz teda, uh, zaznělo dvakrát to isté meno. A jak dáme teraz sporné situácie z tejto sezóny, které mě napadly, uh, možno by si ještě nějaké doplnili, já ja nevím, ale fakt mě napadla iba ruka Romera, nevylučeně Konatého, nevloučeně Kovačiča, hmm. penálta proti United a ruka Salibu. Uh, ta Onanova, onanova foul. To jsem už povedal, jo, to je chyba. Jo, a vlastně možná ano. ten uh, dive, možná ještě Rushforda proti Nottingham Forest, že, že to potom řekl, a... že vlastně by to asi pnouta být neměla. Ok. A, a určitě těch takých sporných situací bude určitě věcej, Že to asi jo, každý jo, si, jo, napíše. A, je, a ještě vlastně se hodně fanoušků Manchesteru si to nelíbilo v zápase proti Wolves, že vlastně Heechan měl být vyloučený po druhý žlutý. Mm. Ale, ale tak to si ještě můžeme tak spětně, spětně pozřít, kdo tedy pískal. Každopádně, mm. podle mě, už len když se bavíme o těch hrubých chybách a o těch sporných situacích, tak za mě i na základě těchto dát alebo těchto statistik, které tu vyšly, tak podle mě zjistíme, že fakt to nie je také, že ten rozhod se robí vysloveně, že hrubé chyby mm. pravidelně, ale je to také skoro rozložené a tím mm. pádem zjistí, že fakt asi ten člověk je teda, povědě, že člověk robí chyby. To hey, alebo že... A další věc že Michael Oliver zazněl třikrát. Na uh -huh. druhé straně to je rozhodnutí, který píská ty největší zápasy. A píská jich nejvíc taky. Když se podíváš. Píská potom... ich najviac, Ano. A víme, že to sleduje i největší fanoušikov. Uh -huh. A tam už je to také dost vypeté, Někdy to možná fanoušky trošku zveličují a podobně. A to jsou asi ty největší, největší zápasy na pískaně. Uh -huh. hey, takže... Tam podle mě, když bychom dosahli kohokoliv, tak byl by predmetom diskusie. Uh -huh. Ale co se týká faktých hrubých chyb za posledné dvě sezóny, vždy to bola hrubá chyba někoho jiného, s výnimkou teda pána Medliho. No a ty si rozprával o akom zápase? Wolves? Jo, Wolves proti City. Uh -huh. Wolves proti City, tak si to dajme. Uh, to skončilo teda 2-1 pro Wolves, a pískal to Craig Paulson. Uh -huh. Tak to je po třetí, jestli se nemýlím. Craig Paulson, ten asi nevylučuje, jak jo? jo? Takže druhýkrát, se... mm, Jo, ale za tuhle sezónu vlastně už, takže to už je docela na hraně, že to už mm. jsou dvě takové relativně velké chyby na jednoho rozhodčí. No. Uh, možná ještě víc mě zaráží třeba to, jak všichni jako komentují ten var, že, že jako že je to vlastně jako špatný, že, že někdo se vlastně uchyluje k tomu, že uh, by jako neměl být vůbec, ale když si mm. vezmeš, jako kolik zase těch věcí se opraví, tak aby. To bylo fair. Kolik no vlastně offsideů se, se, se vlastně, když se teda nakreslí čáry správně, což ve většině případů tak jako je, nebo minimálně to tak jako vypadá. A tak vlastně tohle přijde jako trošku nešťastný, vlastně to hodnotit to tímhle tím způsobem. A plus ta další věc, že to ani možná nezáleží na těch samotných roztočích. Když vidíme, že v posledních dvou sezónách jsem si se našel nějaký konkrétnější číslo, že. Až 12 rozhodčích snad mělo jakoby uh, být vyměněných. Což, že, že tam nejsou stále ty samí lidi. že vlastně vyzmí... Jako 12, ako myslíš? No. Jako uh, že po minulé sezóně? Uh, během posledních dvou sezon, vlastně před touhle a před tou minulou, tak dohromady vlastně 12 rozhodčích už jako nepíská. Nepíská. Že to v čele s, prostě mm -hmm. s Mikem Deanem, uh, Kevinem Friendem a další, dalšími, který jsme viděli mm -hmm. vlastně dlouhý léta v, tý, v Premier League. Takže oni jako i dostávají šanci těm mladší rozhodčí, takže uvidíme, že mo možná je to i nějaká daň za to, že uh, uh, vlastně budou se teďko trošku jako víc vypískávat, nicméně jako vidíme, že ty ty, ty chyby spíš jsou od těch zkušenějších, no. Takže v tom je to možná, možná trošku nešťastný. Mm -hmm. Já myslím, že jste ještě Ale nějak jako zavřel. Ty... <laughs> Nevím, když ještě máš nějaké chyby, které ti napadnou, tak nemůžeme čeknout rozhodců, ale když se bavíme o těch zjavných chybách, o těch fakt hrůbkách, tak prostě ano. Když se to dáme tak, že si to nějako rozpitujeme, tak ono to je tak statisticky, Že že každý víkend se my bavíme o nějaké chybe. Hmm. Hej? To A se, každý to víkend tak 10 zápasů. No. Hmm. Ale každý víkend se hraje 10 zápasů, píská 10 různých rozhodců. Jak vevneme v tak ještě je viacej. A tím hmm. pádem to tak fakt tak vyzerá, že se to prostě každý týden, ale vidíme že za poslední teda dvě sezóny eh uh, fakt že vyslovený škandál urobil každý raz, uh -huh. alebo ne každý raz, ale 9 10 lidí urobilo nějaký škandál. Uh -huh. Je to tak. A to je 10 lidí za 1 a čtvrt sezóny. A za ten jeden a čtvrt sezóny se odehralo kolko? 380 no, ku 500 zápasům. Uh -huh. Je to věda, je to, Tak to právě každý vyhodnotí, jestli je to málo nebo hodně. Ale možná právě zkusím na Instagram zpracovat nějakou grafiku prostě z téhletý sezóny, kdo jaký, který rozhodčí udělá vlastně kolik chyb, případně jak závažný. A budeme mm -hmm. to teda zkusit postupně jak updatovat. To by mohlo být docela, docela zajímavý. A na konci si teda udělá, udělíme nějakou zlatou píšťalku. <laughs> nebo nějakou mm -hmm. antipíšťalku, to by, to by mohlo být fajn. Ale... Můžete do komentárov napísat hmm, nám nějaké další sporné situace a v jakom zápase, a já si na to pozriem a zjistíme. Lebo sporná situace je často sporná kvůli tomu, že to, to pravidlo je nějasné, alebo je tam nějaké srděčko toho fanoušika. Mm -hmm. Je to tak. No tak uh, přesuneme se do poslední fáze našeho dnešního podcastu, a to je uh, vyhodnocení našich predikcí za tu první čtvrtinu. A první otázka byla, který týmy budou v top 4. Já jsem <laughs> věřil v trošku jiný vývoj v té v první části, takže uh, moje top 4 byla United, Liverpool, City a Aston Villa. Takže dá se říct, že Aston Villa jsem trefil, že bude vysoko, ale ne až tak. A mám tam vlastně mm -hmm. dva týmy, který tam skutečně figurou, ale United mě v tomhle tom trošku uh, potopili. Zatímco ty máš tam Liverpool, City, Arsenal a Brighton. Takže vlastně, hmm, jestli, se nemílim, jo, jestli se nemýlím, tak Brighton tam nějakou dobu i byl. Mm -hmm. Ale pak vlastně... ty čtyři zápasy, no. Uh -huh, jo. Kdo bude první vyhozený manažer? To už jsme řešili. Mo čekáme stále na Mojse. Uh který tým koupí dokonce přestupáku nejdražšího hráče? Tady jsem vyhrál já. <laughs> Typoval jsem Chelsea a nakonec jo, přivedli Kajseda ještě. Uh, ty směl City a říkal si vlastně, že koupí paketu. To se nakonec nestalo. Mm -hmm. Kvůli, tý, kvůli sáskovým skandálům. Další otázkou bylo, kdo bude mít nejvíc gólů. Já typu Salaha, ty máš Haalanda, takže bod pro tebe. To je jasné. Stávka na jistotu. <laughs> jo, jo. A teďko, si dáme teda nějaký predikce na tu druhou čtvrtinu, ale dáme to až na 20. kolo, nebude to přesná polovina, dejme tomu bude to vlastně přesně ten zápas, který se hraje na přelomu roku, prostě během, během někde kolem 31. decembra. A... takže první otázka je, jak bude vypadat pomyslný pořadí týmu Manchester United, Chelsea, Brightonu a West Hamu, tedy týmu, který se momentálně úplně nedaří. Kdo bude nejvíc, kdo bude nej, nejníž? Myslíš pomyslet, že nemám tráva teda uměstnění, ale povedat, že to bude jo. z této čtvrtice nejlepší, druhý, třetí nejlepší, čtvrtý nejlepší. Přesně tak. A to správně. Uh -huh. Uh, United, Brighton, Chelsea, West Ham uh -huh. tak já mám vlastně jenom prohozený Brighton a United jinak to mám stejný uh -huh. tak nemůžem dát United za Brighton <laughs> <laughs> okay. uh, ve spojitosti s kterým týmem bude do té doby řešena největší nová kauza United já mám City, to já, jsem, já jsem právě nevěděl moc po kom šáhnout a říkal jsem si, že jediný, co tak jako bublá, tak je buď City, anebo vlastně teďko Chelsea trochu, že tam se začalo řešit. Everton? Jo, Everton vlastně, a začalo se řešit u Chelsea nějaké pochybné převody peněz ještě za Abramovičevé éry, že to mířilo někam do Ruska za pochybnými lidmi. No. Takže to budeme dál. to? Budeme Uh, tak jo, další další otázkou je, kolik týmů vymění svoje manažery, a tedy kolik bude nových koučů bez angažmá do té doby. Do 20. kola? Jo, do 20. kola. Fú, podle mě to buchně. Podle mě to buchně. Já mám čtyři. I tam jsem chtěl toho. <laughs> 20. kolo, tak dva, minimálně to s ty spodné týmy, možná i Čty Čtyři je dobré, ale nechcem to zopakovat. Tak pojďme do většího, extrému. pojem 5, ale okay. přikládám se jak k té štvorky, popravdě. Aha. To je, taky, že rozumné asi, no. Jo. A máme Watford v Premier League, hej, takže <laughs> to je pravda. To je ten, by, ten by stihnul možná všechny čtyři. Sám. Mm, to je <laughs> uh, zkusíme individuální statistiky. Tak jak bude vypadat top 3 nejlepších hráčů ve statistice asistencí? Momentální vede Pedru Netu. Ale... Ten je zraněný. Uh -huh. A podle nejnovějších zpráv docela dlouho. Takže jak to bude vypadat? Můžeme si to otevřít, nebo nemám, nemám, jakože... Já ja tam že... myslím Netu, Tripier, Madison, Cofal. Jole. <laughs> Strelci, asistencie, Netu 7, Tripier 6, Vodkins má 5, uh -huh. potom jde Madison, Salah, Cofal. Mm -hmm. Nechám Neta, lebo podle mě 7 je dost a toľko neverím tomu, že ho někdo obehne, že pro mě bude na nějakém třetím místě. Uh -huh. Možno riskantné. Tripier a Madison. OK. Tak ja... Tripier, Madison, Neto. Aha. Já typuji, že neto, neto úplně vypadne z té trojky. A Salah je tam že doběhne. To... Takže Trippier, Salah, Madison. Uh -huh. okay. A ještě mám jednu bonusovou. Na jakém místě bude po 20. kole Tottenham? Nemyslím si, že vypadnou z top 4, pretože majú dobrý úvod. A uh -huh. Aj keď je to dosť, som povedal také, že na uh, natesno. Je to na velmi... veľmi? Počkaj, ešte teraz pozriem. No zase nemajú až... No tak na to 6. miesto už je velký náskok, ale... Hmm. Už je 9 bodov. Je to 10 zápasov. Čtvrtý. Hmm. To jsem měl původně já, já, ale tak když to měl předtím, tak já dám pátý. Já řeknu, že vypadnou už teď. <laughs> to je velmi negativné. Ne? Hmm. Ale tak chtěl jsem jim věřit víc, ale ty jsi mi to zkazil, takže je to na tobe. Hmm. Uh, no a poslední věc klasická, klasická rychlá typovačka, takže vůbec nepřemýšlej a Fulham Manchester United. <laughs> Dvojka. Já mám taky dvojku. Teď máme Manchester United dobrý los. Uh, Brentford West Ham. Jednička. X. Burnley Crystal Palace. <laughs> Roy Hawkson Army. <laughs> Kédam X. Uh, Everton Brighton. X. Jednička. City Bournemouth. <laughs> Jedna. <laughs> ok, jednička. Uh, Sheffield Wolves. Dvojka na Wolves. Hmm, já čekám trošku překvapení, takže bude x uh, Newcastle, Arsenal. Arsenal doma, uh, Newcastle doma. A dvojka. Jo, tak já dám x -ku. Nerad, ale... Woo! Uh, Nottingham Aston Villa. Dva. X. Luton, Liverpool. Dva. Jo, dám dvojku. Tottenham, Chelsea. Já mám dvojku. X protože jestli se pamatuju dobře, tak historicky Chelsea na to ten uh, jako uměla. Takže... Mm -hmm. Tady by vlastně mohla začít krize Tottenhamu a vzestup čelzí. <laughs> OK. <laughs> <laughs> tak jo, uh, to bylo teda pro dnešek vše. Sledujte nás, um, všude, kde nás sledujete. Uh, uh, nezapomeňte si následovat i na Instagramu, budeme se snažit tam být čím dál víc aktivní. A uh, uh přidávat trošku jiný druh teda obsahu, než jenom tady takhle ve video, po případě audio podobě. A budeme se těšit příště. Mějte se hezky, ahoj. Ahoj.